Nemáte na drahé kolo? Bohatě vám bude stačit náš Sobánek 20. Dobrý den, moje jméno je Zdeněk a dneska bych vám rád představil naše nové kolo Sobánek 20. Na kole nenajdete žádné brzdové páčky, protože kolo brzdí dozadu. Na kole najdete nadstandardní výbavu, jako je zadní nosič, anebo blatníky, aby vám voda nenacákala na záda. I když se nezdá, tak kolo je vhodné na triky a také můžete třeba lehce zamachrovat. Na kole najdete i ultra tvrdé sedlo, ze kterého vás budou bolet i záda, a taky nehorázně tvrdé gripy. Má to však svoji výhodu a to, že to nemusíte třeba 100 let vyměňovat. Pro rockery je tady režim chopper. Kolo disponuje svojí úžasnou rychlostí a také manipulací. Na kolo si můžete koupit i levné díly, takže když se vám něco porouchá, nestojí to skoro nic. Toto kolo je vhodné na jakýkoliv styl jízdy. Naši inženýři mysleli na vše, proto si můžete s tímto kolem i vydělat a to se vyplatí. Toto kolo si můžete koupit na webu holonkopiraci.cz/produkty. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších videí. Naschledanou.